Kvásíme se z chaty Růžhorky po náročném sestupu ze Sněžky a prohlídce muzejních kousků čarodějnic. Tady máme živé obrazy čarody ze Sněžky, papající výborné knedlíky. A zejména já vzpomínám na krásné chvíle do vysokoškolského studia, kdy jsme na této chalupě trávili nejeden večer za tímto barem, teda před tímto barem. Zdravíme účastníky, Žuťáka, Vlčáka a další, kteří to s námi dotáhli, až to vyšlo.